Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobo. A dívej se, co se nám tady prohání, to snad není ani možný. Medvěd legendární. Tak toto je samozřejmě obrovská výzva hnedka na začátek. Já jsem si říkal, udělám si jen tak nějaký screen jako na začátek a bůh ho, dívej se. Tak tady vlastně už několik po... A, kam jsem ho ztratil? Tady je. Takže pojďme na to, se podívám jenom. Já jsem se ani nepodíval, co mám za zbraně a už tady mám medvěda. Tak co? A je to tam. Takže medvěd padl. No a vzhledem k tomu, že byl legendární, tak ten si samozřejmě ale říká o to, že by měl být i diamantovej. Takže ještě jednou vás vítám u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, za lajky. Dneska se podíváme na lov tady na mapě Leighton Lakes, na Leightonských jezerech. Chtěl bych se mrknout na lovení jelence černoocasího, takže podjdem si nějaký jeho místa. Já jsem původně hledal bělooocasáky, ale nějaké tady prostě momentálně nemůžu najít, to nevadí, takže se podíváme na černoocasáky. A co bych chtěl určitě v dnešní epizodě zvládnout a na co se podíváme, tak je trofejní budova. Jo, půjdeme se podívat na mé trofejní budovy a mám vyhlídlou i trofejní budovu jednoho z vás, kam bych se chtěl taky podívat. Projdeme si ty trofeje, co tam je, ukážeme si to, no a podíváme se na to, jak teda fungují vůbec to navštěvování těch trofejních budovů, těch vašich přátel v rámci té platformy, kde fungujete, to znamená buď na Steamu, a můžete mi dát vědět, jestli to potom i stejně funguje na PlayStationu nebo případně na Xboxu. Takže to je to, co nás dneska čeká. Ještě to máme 160 metrů, tak nějak zhruba k tomu medvědovi. Jinak, co budeme dneska používat za zbraně? Pojďme se na to podívat. Klasika 7mm Regenta Magnuma, kterýho jsme použili i na střelení tady tohoto medvěda. Kde pak on je? Už my jsme tady někde měli být u něho. Aspoň tak, jako co se mě ukazovala mapka. Hele, kde je? Musím se tady trošičku zorientovat. Tam je další medvěd. Ale to je trojáček. Ale to nevadí, mohli bychom ho taky dát, ne? Otoč se. Ale to už nebyla taková dobrá trefa. Hele, to už nebyla taková dobrá trefa, ale to nevadí. Já bych potřeboval mrknout se, kde je tady ten, co jsem ho střelil. Aha, on je ještě podstatně dál. Dobře. Takže co budeme používat dneska za zbraně, je to 7mm Magnum, který bude na třídu 4 až 9, Ivanec na třídu 4 až 8 a nosím sebou i Viranta, kdybychom náhodou trefili nějaký ty kačený nebo, hele, jenom kačený tady vlastně, nebo husí, kachny, tak. Takže to je výbava pro dnešní epizodu, no a my tady máme někde toho medvěda a to jsou zvědavej, co toto bude za úloveček, takže... Já si to jen tak vyfotím, i když toto teda zrovna nic moc, jistě tady nepadl moc jako výstavně kamaráde, takže to ani fotit nebudu, no a pojďme se na to podívat. A je to tam, je to diamant. Hele, hnedka na začátek, tak to je super. To je super, hele, bezvadný. To je bezvadný, běžná barva, OK, samec 284 kg, devítka legendární, 2350, hodně přes. A dostal to, no já jsem si všiml, že jsem to pak dal hodně nahoru, to jsem tak i trošičku ze štěstím, ale OK, to k tomu patří, trošku toho loveckého štěstí. 1461 peněz na 212 metrů, takže okamžitě dáváme vypreparovat, no a samozřejmě až se půjdeme potom podívat do té trofejní budovy, tak si ho tam zrovna někam
umístíme. No a já vidím, že mě padl i ten druhý medvěd, protože tam vznikl přeci jenom nějaký lovecký tlak. Nejsou si úplně jisté, že jsem ho trefil dobře, víš co, úplně jak jsem byl roztřesený z toho vzrušení, jak že mám prostě před sebou toho diamanťáka, tak jsem to možná trošku podcenil, tady tu druhou ránu, ale uvidíme. Tady je jeho stopa, tam je potom nějaký člověče šakál, nebo vlastně kojot, pardon. Ale to je samice, na tu se nebudeme asi soustředit, podíváme se, jaký tady bude. No hele, já to vidím tady, že to je prostě špatná ta stopa. Takže střelba na tady tohoto se už tolik nevydařila, ale dobře, to se prostě někdy stává. Tak, kam pak ty znám, hele, ne. Tady máme každopádně nějakou zónu potřeb, tak si ji hnedka jako aktivujeme, ať... Jestli ji tady mám já nějak aktivní, medvěd, hele, medvěd mám, takže... To si jenom doaktivujeme a tady je nějaká další zóna. Což tady už nemáme, tak jsme zvědavej, co nám tady teďka naskočí za zónu. Hele, taky medvěd, jo, takže toto jsou jako medvědí zóny, obě dvě vedle sebe, dobře. Tak, kde pak máme tu krvavou stopu? Tím, jak já jsem se tady začal zajímat o ty medvědy, tak jsem trošku ztratil tu stopu tady tohoto. Tady nám leží teda ta medvědice, trojka. Takže to tak čuju, že to teda bude bronzová, páč to asi by byla normálně stříbrná, ale hele, ta barva. Hnědá, člověče. No a dal jsem mu moc dozadu, takže nezasáhl jsem si ty důležité orgány. Smůla na 171 metrů, jak říkám, ona by byla normálně stříbrná, 15,10, ale takhle je vlastně jenom bronzová. OK, takže to máme. Teď se půjdeme pustit na ten lov a až něco ulovíme, tak potom samozřejmě se vrhneme do té lovecké budovy a podíváme se na nějaké ty ulovky. Pětka střední 81 až 95 kilo, kamaráde, ty hodně začínáš smrdět jako diamantem teda, jo, ale já si půjdu teda trošku blíž, doufám, že mě neuslyšíš, hele, pěkný jezírko, co to tam je, jo, vábení, dobrý, v pohodě, tak to je jako dobrý, hele, jsme tady pod horou Kraken, Lejtonské nížiny. Já tady mám stan, protože sem chodím jako na bělovocasáky. Já sem sice na ně chodím, ale oni tady teda nechodí jako za mnou, jo. Ale, hele, tam už mám jednoho mrtvýho, střelenýho. Tak, pojďme do počupu. A pojďme pomaličku, hele, nádherný východ slunce, kolik máme? 60. Hele, po ránu to bude nádherný uloveček. Ajajaj, co mě tam stojíš v nějakých křákách nebo co? Jo, tak to jsou zvědavej, kamaráde, ty fakt jako začínáš smrdět tím diamantem. To jako je hodně... On je tam fakt schovaný, tyjo. No, doufám, že ten strom tam jako nějak nepokračuje. Ne, myslím si, že ne. Hele, budem tě dávat Ivanicem, jasná volba. Pojďme přebít, kdyby se strhlo z nějaké přestřelce. No, ještě tam vydrž, kamaráde, tak 5-10 minut, než já se dostatečně přiblížím. Hele, 170 metrů, tak to už bych měl dát, ne? Jsou přece nějaký lovec. No, ty jeho parohy jako nevypadají špatně. Hele, znáš to, jo? To celou dobu to vypadá jako diamant a on se z toho pak vyklube nějaký zlatáček, no. Ale co už? A ten teda nedostal šanci, takže pojďme pro tu trofej. Uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Já takhle ještě zkontroluju terén.
Jestli tady na mě nekouká spoza stromu nějak... Jele, hele, ale kouká, dívej se na 260 metrů, když už jsou v tom střílení. Dáme 300. Čistá rána, čistá krobotová rána, nebojím se to říct. Tak, pojďme ale tady na tohoto, jo? Mně tady leží dva. Tipl bych, že zlaťák a zlaťák minimálně. Nechci předbíhat. Kde je ten tady, co spadl u toho stromku? Tam? Jo, a hele, on ještě... Počkej, já jsem z toho teďka takový jakýsi zmatený. Podle mě bude ještě jeden tady dole v těch... Jo, tady, jasán. Hele, tak pojďme na něj a uvidíme, co to bude. Jsou úplně jak nitka na cvak... Na... Ajaj, zlaťák, 173,10, no to si děláš srandu, kamaráde. No jo, no co s tebou už. Ale dobrej. Hele, dobrej pětkovej, no. Nedá se nic dělat. Ale berem. Tady máme dalšího, kterýho jsem trefil. Tak to už je jenom stříbrňáček. No a pak ještě ten na té druhé straně. Tak, tento to taky, myslím, dostal. Zaběhu. Medvěde, ty neřví tam moc, nebo to taky schytáš, čeče. Vidíš, jaké já jsou ráži teďka, jo? No, dívej se, ten je tak dostáhlej, jak placatý, tak dlouhej. Jak široký, tak dlouhej. Takže to je jeden. De facto už. Několikátej. Takže pojďme se podívat tady na tohoto. Hele, jak jsem říkal, stříbrňák, jo? 118,2. No ještě to kousek do zlaté bylo. Tak to mě chceš říct, že tam je... Či to je teda ta zóna, hoši? Jelenec, jo? Jelenec černoocasák a on se mu tam pase normálně ten, jak se jmenuje, Wapiti. Hele, Wapiti 200 metrů. Co je tady? Jelenec černoocasák, tady je trojkovej černoocasáček. Hele, to je dobrý, takže my napřed vezmeme tady tohoto, páč to je podstatně blíž. Dáme nějakých 150 metrů. Hele, nebylo to dobrý. Že někdo tam jako zhasl. Ale kdo? To čert ví. Přeby. Máme tam tlak, takže to je v pohodě. Já jsem ho tam aj viděl. On je vidět tady z toho dalekohledu. Tam jeden jako leží. To je podle mě ten, co jsem na něho střílel. Tady jsou další kachny. Tady máme, hele, na 311 metrů toho ještě dám přes celý to jezero. A tady je další, čověče. No, hele, takže dívej se. Jdem tady na tyto. 300 metrů nástřel. Škoda, měl jsem rychle zareagovat, ale ten jako teda zhasl dobře. A ještě budou teda tady, jo. Minimálně tam je ta samice, ta láň.
Kaž tady to takhle skoknu. Ne, tady nic, nic. Tak, takže pojďme vzít tady toho Ivaněca. Tato hnedka spadla. A ta má... Hele, ta je ještě v nějaké krizi. Tak tato asi teda... Pozor, ale tady co je? Jo, to jsou vapiťačky. Prchají, tak prchejte horky, prchejte. Protože já jsou v ráži. Počkej. Co je tady? Toto je dvoják. Hele, tak ten... Co je tady? No ale tady je trojka. Na 340 metrů. Tak ty ještě bys mohl jít, kamarád. Ty bys ještě mohl jít. Takže pojďme to tady vybrat. Pojďme si ji vyzvednout. Já se nafoukám. Já se navoním a tím nesmrdím. Tak, a kde pak tady máme ty veškeré úlovky? Čekám tady minimálně dva vapity. Vapiťáka a vapiticu. Toto je ten vapiťák, tam už se mě dál, v dálce lísuje. No hele, ty už to, tak co? Dvojka, dobrý stříbrňák, jo, já jsem ho poprvé nedal dobře, i když jsem teda mířil na to srdce. Tady z boku musím... Hele, dobrý, beru. Podíval jsem se, kde má to srdce. Tady dole je co teda? To je další vapiťačka, jasný. Hele, nepiští mě tady, jo? Co seš, vapiťačka. To mě až tak nebere, holka. Tady někde byl ten, tady je dvoják. A kde je ten troják, co jsem ho viděl? Dvojkovej, to nic, a byl víc vlevo. Tady, toto je on, teďka je na pěkných 300 metrů. Dáme nástřel 300 metrů. Jeden patron nám bude stačit. A tady ještě dole. Tak, zvedni hlavu. No a ta už taky je dole. Ta je taky. Ale ty máš štěstí, že mě došly ty patrony. Sakra práce. Jinak jsem je tam dobře probral. Co tady? Jeden. No ti už zdrhli. A to udělali dobře. Jeden, druhý a... Bude tam i někde třetí. Já se takhle ještě rozlídnu doleva. Dobrý, pojďme. Pojďme sbírat dál ty trofeje. Tady máme jednoho černovocasáka. Myslím si, že stříbrňák, že to byla... Hele no, to už vidím podle těch parušků jako... Ale hele, na 294 metrů pěkný srdce, jo? Pěkný srdce. Dobrý. 103, no hele, dobrý. Je ten samec. No zase, dívej se, dvojka, no, prostě takový jako šušínek, no, ale dobrý. Pěkná sušínka. Jo, tady, hele, tady to ještě bude. No já si myslím, že oni už se sem asi vracet nebudou, ne? Ucítili jako dobrýho lovce. Štveráček, dívej se, já tady jdu pro ty... Pro ty úlovečky a oni se tam ještě na druhé straně další jako objevili štveráčci. Dívej se, tady kolem jednoho jezera, tolik nastřílím.
Hele, je to jejich oblíbený jezero, takže pokud jako hledáte černovocasáky, tak tady Ronaki u toho jezera, je tam zrovna i stanice v Ronaki. Dobrý tip, oni jsou tady teda ráno mezi tou 5. a 9. Hele, kdybych jsem tady neměl tak vystřílený, tak by tady byla ta jejich zóna, jo? Vzhledem k tomu, že já už jsem tady vystřílel tolik těch jelenců, tak ta zóna zanikla, ale to neznamená, že oni se tady neobjevujou. Jo, oni se tady budou stále objevovat, akorát si to musíš pamatovat. Tak, co je tady? Hele, to je zase nějaká sušinka, jasný, a tento divel se dostal zkušeně takhle z vrchu. Na 295 metrů, dobrý stříbrňák. Hodně dobrý stříbrňák. Tady toto by měl být ten zlaťák. Tady si hodně věřím na zlaťáka. I když ty parohy na to, ale je to zlaťák. A dívej se, jak to dostal na srdce. Zkušeně, 293 metrů. A to byla teda rana. Nádherná. Tak, to se musím pochválit. Tak, a tady dole ještě teda... Je tady jako obrovský... Tady je. Já jsem viděl, že tady ještě jeden je. No, to je prostě jenom samice. To nevadí, ale my jsme viděli ještě tady... Na druhé straně jeden a někde tady. Toto a tady je štverka, no ale... To bude těžký ta štverka, musím se přiblížit. Máme ho na 270 metrů. Tak to už by jako mohlo být. A teď je otázka, jako kdyby bylo lepší slunko, nevím jestli si nepočkám, jak to vypadá na obloze, no. Tak bych samozřejmě mohl zkusit takzvaného krobotova dvojáka, ale dubla, ale... Tak, tady jsou jeden druhej. Nástřel 300 metrů. Tak, vydýchat se znova. Já jsem vydýchanej dost, jako. A já jako je blbě vidím, to je na nic. Ale, čerta starýho, škoda. Ten tam spadl dobře a toho druhýho jsem nestihl. A měl jsem ho na mužce. Ten jeden tam lehl, ten tam leží, to jsem viděl, ale toho druhýho jsem nestihl. Ten jeden jako zdrhl, to vidím, že tady nejsou žádná stopa, škoda, žádná krev, ale tento to dostal nádherně, dívej, to bude zlaťák jak vyšitej. 160-10, pěknej člověče, pěknej zlaťák. Úplně super. Vítejte v mé Springs Creek trofejní budově. Jsme na začátku, takže si uděláme takovou malou procházku, no a potom samozřejmě umístíme teda toho medvěda diamonťáka, kterýho jsme ulovili na začátku té dnešní epizody. Tady se můžeme podívat, tady mám albina, bizona prérijního, sice jenom jakoby stříbrňák, ale prostě albin, jo. Poznáš to, že má prostě ty růžový kopejtka, růžový čumáček, nádherný albiňák. Tady mám medvěda, opět albin, a to je medvěd hnědý z oblasti medvěd tajga, jo, takže pokud hrajete medvěda tajgu, tak určitě jednou narazíte na tady tohoto medvěda albina diamantáka, takže to je jenom tak pro začátek, no a tady, protože už mě zbyl jenom takový malej stojan, tak jsem sem dal tu lišku, jo, ta je tady jen tak jako, aby tady něco bylo.
Když se podíváme tady, ta klasika, prostě zlatý medvěd, zlatý kojot, výborný. To tady jenom proběhneme a tady už začínají trošku lepší úlovky, takže tady puma, OK, ta nás až tak nezajímá, tady je nějaký divoký prase, těch máte asi taky plno, ale tady diamantovej kamzík bělák, hodnocení 111,5, takže výborný. Ten je teda jako super, kamzík bělák diamantový. Tady mám diamantovou ovci tlustorohou. Vlastně z rezervace Silver Reach Peaks. Tady nevím, co mám, tady mám potom medvěda hnědýho nahoře, dobře. Tady mám nějakého vlka čověče a takovýho obyčejného, ani nevím, proč jsem si sem dal takovýho obyčejňáčka, ale OK. No, tady máme dalšího diamantáčka, což je kozorožec španělský. Jo, 199,7 hodnocení trofeje. Tady máme diamantovou pumu. Vlastně už co vidíme, ještě večer pátý diamanták, jasně, pátý. Byl ten medvěd, kamzík, ovce, tady je ten kozorožec, no a tady máme tu pumu. Hele, barva srsti běžná, ale prostě hodnocení trofeje nádherný. Tady máme potom kamzíka běláka, druh srsti světle hnědá zlatýho. Tady máme ovci, ne, to je muflon iberijský. Hele, zlaťák, tady máme opět kamzíka běláka a teďka nevím, jestli tady má, jo, a tady mám diamantovýho jelena lesního. Hele, to je prostě pašák, takže čeveče 2, 4, 5, 6. diamantová trofej, jestli počítám dobře. 1, 2, 3, 4, 5, asi 6. A pak potom, hele, půjdeme dál, to nevadí. Takže tady mám potom speciální sestavu 3 těch srnců. To je zlaťáček, hele, mění se to tady, nemění se to tady, takže to tady mám takovou tu speciální skladbu, která se tady dá udělat. Na to se podíváme, no tady potom ještě mám asi volný prostory, kam tady všude budu moc dávat nějaký ty zvířata. Nevím, jestli můžu, nemůžu měnit tady ten podstavec, že bych dal větší, to je škoda. Co pak máme tady, pojďme se podívat. Zlatý jelenec bělovocasák. Černovocasák a toto je bělovocasák. Mhm, fakt že jo. No takže já bych tady možná, hele, nechám tady toho běláka a tady vyměním toho bizona evropského, který ho tady mám, tak dám režim úprav, dám Ečko a tady už mám vlastně správce trofejí a toto jsou všechny moje vypreparované trofeje. To znamená, já mám dva druhý trofejí. Mám, a to máte všichni, máte trofeje buď vypreparovaný nebo jenom uložený. Když vejdu tady zpátky do toho, do té správce těch trofejí, jo, a dám si správce trofejí, tak tady mám trofeje a uložené úlovky. Trofeje je to, co už mám vypreparovaný, to znamená připravený a můžu to hodit jenom na podstavec. Takže když to projdeme, tak by tady někde měl být i ten diamantový medvěd, kterýho jsme dneska ulovili. Jak se to v tom hledá, to nevím, takže to... Aha, podle abecedy ne, čověče, tak... Budu to muset... Hele, tady je, medvěd černý, tak, pardon, medvěd černý, tady ho mám, to znamená, protože já jsem ho hned vypreparoval, tak ho tady už mám a mohl bych si ho uložit. To je jedna věc, to znamená, toto jsou uložené, toto jsou vypreparované a tady mám potom uložené úlovky. To znamená, to jsou úlovky, které mám jakoby připravený k vypreparování. Těch může být jenom omezený počet teda. A můžeme se mrknout, co tady máme. Mám tady jelence ušatýho blondiáka, takže toho si samozřejmě dám vypreparovat. Ono to vypreparování stojí nějaký peníze 7500, ale samozřejmě to beru. Co tady máme dál? Hele, vapity Nelsonu v světle šedá dáme. Vrátit to, jo, aha, já jsem v těch trofejích, pardon. A teďka jsme zase v těch uložených ulovcích. Co tady máme za speciální nějaké, hele, medvěd hnědý zlatá. Škoda, že není zlatá i ta trofej. Pak tady mám kamzík bělák světlý, kamzík bělá běžný, jelenec ušatý blond. Takže dáme opět vypreparovat za 5000. A tady máme přímorožec jihoafrický,
Hele, já mám mají africký zvíře, takže dáme vypreparovat. OK. Tady máme karibu běžný, kamzík bílá. Já dám aj toho medvěda z leťáka, protože ten vypadá moc pěkně. Takže ještě jednou, tady jsou trofeje, které jsou vypreparované, to znamená na kartě ulovku můžete ten, když potvrzujete ulovek, tak ho buď můžete rovnou vypreparovat, anebo si ho jenom uložit. Pokud ho vypreparujete, tak se vám uloží sem a vypreparovaných trofejí můžete mít kolik chcete, klidně 1000. Uložených ulovků můžete mít jenom omezený počet a pak vám to tam začne psát, že vlastně nemáte místo na ty ulovky, to znamená pak je potřeba ty uložené ulovky vypreparovat a vypreparovaný následně potom můžete ukládat tady do té trofejní budovy. Takže my jsme si vypreparovali toho medvěda, tady dám Ečko, vyměním trofej a bude tady někde, musí tady někde být tady medvěd černý. Takže dám umístit trofej, hele, to je taková sušinka, no tak to jsem, jo takhle, jo to je ono. Takže tady máme toho medvěda pěkně uloženýho, hele bezvadný. Tady se podívám, co bych mohl teda uložit ještě tady, umístit. Dáme umístit trofej, takže něco si tady vybereme. No ale krocan, hele krocan, tam, tak tam budu muset dát potom něco, až nandu něco jako takového, hele betálnějšího. Co tady? Tady bych mohl vyměnit trofej. Hele, mohl. Jelenec ušatý albín, takže dáme tady a tady máme jelence ušatýho albína. Hele, super. Takže to máme dalšího albiňáka a ještě se pojďme podívat nahoru, co tam mám, nahoře jsme ještě nebyli a zkusíme i tam něco umístit. Tady koukám parádní bizoňák, hele zlaťák a typ srsti běžná, tady mám nějaký typ, tady mám pumu, typ srsti šedá, zlaťák. Tady mám potom kamzík bělák, druh srsti bílý, to asi není nic tak jako jedinýho. A tady mám teda melanickou kachnu. Jo, takže ta je vlastně úplně celá černá. Tady mám potom, hele, tady mám rysa, rys, zlaťák a tady mám taky rysa, zlaťáky. Takže tady je dokonce hodnota 26,1 za trofej, tady je 24,1. Takže toto je taková moje ložnice, kde já tady spím s těma hlídačama. Tady potom máme Wapiti Nelsonův zlaťák, hodnocení 388,3, ten už mě se sem málem nevešel. Tady máme vidloroha, druh srsti strakatý, hodnocení trofej 81. Tady je taky pěkný kousek a sice jelenec ušatý melanický. Jo, a dokonce zlaťák, takže hele, to je moc pěkný, to je moc pěkný. Tady mám opět běžný bizon prérijní zlaťák. Tady je potom srnec obecný zlaťák. A nemohl já bych teda toho jelen srnce vyměnit za něco míň neběžného, mohl, ale není tam nic, co by bylo neběžný. Tak, tady potom máme jelenec ušatý strakatý, sice bez hodnocení, to je totiž laň, ale je prostě strakatá, takže jsem si ji sem dal. Tady máme vlka, druh srsti hnědočerná, červená. Zase jako není to nic jakoby speciálního hodnocení, ale ta barva srsti je zajímavá. No a tady je potom medvěd hnědý blond. Jo, medvěd hnědý blondák zlatý, takže bezvadný. No a tady mám dva nádherný jelený zlaťák, 211,5 hodnocení a 209,5. No ti se mě tam taky pod tu střechu skoro nevešli. Co tady máme dál? Hele, jo, tady mám dalšího, ano, toto je ještě další diamanták, který ho mám, což je zdivočelá koza druh srsti bílohnědá. Tu jsem trefil vlastně na té nejnovější mapě DLC ta Avaroa. Takže to je můj poslední, nebo předposlední diamanták, že poslední byl vlastně ten medvěd, kterýho jsme trefili v té dnešní epizodě. Tady mám potom Leicismus karibu. Já jsem si původně myslel, že je to jakoby albín, ale není a pozná se to hlavně podle těch kopítek a podle toho čumáku, protože kdyby to byl albín, tak by je měl samozřejmě růžový, takže. Hele, takže tolik jako k těm mým trofejím, já bych mohl ještě tady dál jakoby nandávat další, ale hele, na to se podívám někdy v klidu, takže tady jste si mohli prohlídnout ty moje trofeje. A teďka se mrkneme na to, jak se můžete jít podívat do nějaké cizí trofejní budovy. To znamená, ten musí to být někdo, kdo je váš přítel v rámci Steamu a
Nevím, předpokládám, že tak i stejně na těch PlayStationech či Xboxech, takže to mě napište když tak do komentářů. Nicméně tady je vlastně, tady je trofejní budovy. A toto je vlastně moje trofejní budova. Já mám tady ten sídlo Springs Creek. Asi můžu mít dva, teď úplně si nejsou jistý, každopádně mě zatím ta jedna stačí. No a tady máme budovy přátel. A v těch budovách přátel potom jsou asi dostupné budovy těch vašich přátel a na ně se můžete připojit. Tak já doufám, že se tady můj přítel a Chris nebude moc zlobit a podíváme se teda do jeho trofejní budovy, to znamená klikem na to a dáme jít do budovy. No a tady už se nacházíme v trofejní budově právě tohoto hráče, no a vidíme hnedka u vstupu nádherný diamanták, los evropský, hodnocení 305,9. Tady máme zlaťáka jelena lesního a to, co mě tady teda zaujalo, tak je, hele, on tady má moc pěkný vlky. Zkusím to tady oběhnout, jestli je tady někde neuvidím. Hele, medvědi, bezvadný. Tady jelen, zlaťák, dívej se, 264,9. Jo, tady má pěkně taky ty jeleny, pěkně daný. Ale měl tady moc pěkný vlky. Možná to bylo nahoře, já to ještě takhle... Jo, tady. Toto mě překvapilo. Fantasma, takže vlk iberský, druh srsti fantasma a tady je druh srsti ogro. Hele, to je fakt jako zajímavý. A tento já nevím, jako jestli má tu hubu červenou jako od krve, nebo... Jestli to k tomu patří, to mně není úplně jasný. No a můžeme si to tak jenom, hele, tady má zajíčka. Pěkný, pěkný čeče. No a tady potom jsme zase u vstupu, takže tolik k těm trofejním budovám. Vy sami vlastně si můžete taky pořídit trofejní budovu v rámci DLC, který vlastně přidává tady tuto trofejní budovu do hry. Můžete si ukládat a následně vypreparovávat ty vaše ulovky a i když nemáte trofejní budovu, tak to vlastně můžete dělat a jednou až si ji pořídíte, tak tam ty svoje ulovky vlastně umístíte. Takže tolik jenom tady k těm trofejním budovám. Doufám, že vám to nějakým způsobem pomohlo, stačilo, doufám, že se vám to líbilo, no a já se budu těšit u nějaké další epizody ze hry The Hunter Call of the Wild. Díky vám všem za sledování, za lajky a lovu zdar!